die. Hey, swing those hips around. Can't stop, roll back down, my ladies. Hey, swing those hips around. Vítejte na mém YouTube kanálu. Welcome on my YouTube channel. This video will be in Czech, but at first I will say a few words in English or in my Czech English, better to say, so I hope you will understand. Video bude česky, ale nejdřív zase na úvod pár slov tomu mluví Czech-English, aby z toho něco měli taky nečesky mluvící odběratelé mýho YouTube kanálu. So, dear friends, I found just now, about 2 hours ago, 3 old CD players and a backside in front of my listening room. Who knows how does it look like here? There are many rows of audio up to the ceiling, and when I move the front rows, I always find something what I don't know that I have it there. I must be careful because it's open, it's working, and it's high voltage. So this is the RFT East German company, then ETA and ICS, ETA Czechoslovak CD player, but the Czechoslovak CD players, it means the early versions, always Philips, original Philips, really not bad CD players. Some of them are, you know, high-end. But this video will be about this RFT Compact Disc Player CD 9000. But RFT, I think everybody of you know the RFT is German company, but this is made in Japan. Printed on the label backside. I try to find any info about the producer. Nothing. So I don't know if you know this CD player, and if you know who produced it for RFT, write me please in comments to this video. But the sound is really not bad. But I have to open it because the drawer of the mechanic needs some lubrication. I have it lubricated, but it's not enough for the to open or to close it. It needs I must help the drawer by hands, but when it's closed in the final position of the drawer, it works, and the sound is really not bad. It has also pretty nice red display. It's not usual by CD players. This is, I think, the same like by this ETA. Maybe some ETA has red, some I think has green. We'll see when I will connect it into the electricity. So I must say this the CD player looks like new one, but needs some maintenance. And as it is usual, it's for sale. You can find it later on my website, Angelic Audio CZ, on the page CD players under my internal number 179254. So thank you for watching. Thank you for subscribing my YouTube channel, and you can, if you like my videos, you can also join my channel. YouTube approved a few months ago the membership on my YouTube channel, so you can click on the join. Don't worry. Then you can read all the conditions and then decide if you would like to join or not. You receive some perks. You can see all the videos as members first, and you can receive also some gifts, free gifts, free shipping, European Union. So once more, thank you, and now I will go on in Czech. Tak, přátelé, doufám, že jste přežili tu moji Czech-English. Já jsem našel asi před 2 hodinama vzadu před poslechovkou, kdo ví, jak to tady vypadá, prostě hromady řad audia až po strop, od podlahy po strop, a když něco odstěhuju, tak na mě vždycky něco vykoukne, co vůbec nevím, že tam mám. Takže CD přehrávač RFT, o tom bude tohle video, CD přehrávač ICS a CD přehrávač ETA, ty odzkouším později. Je teda fakt, že jednu tu ETu mám v naprosto úžasném stavu.
včetně originálního dálkového ovládání, a ta ETA, myslím 482, to je prostě víceméně na tom napsáno ETA, ale je to Philips, jo, a ty samozřejmě patří mezi špičku. I když tohle není totální high-end, ale některý ty CD přehrávače od Tesly jako doopravdy high-end jsou. Tak, RFTčko CD 9000, vidíte, že je to otevřený, protože po zapnutí šuplík mechaniky potřebuje ještě někde promáznout. Trochu jsem to máznul, ty ližiny, ale ještě to nestačí, ještě to chce někde. Nevidím takhle při zběžném pohledu kde, takže šuplíku pro vysunutí, zasunutí je nutný pomoct rukou. Když se to zavře do koncové polohy, tak CD přehrávač hraje krásně. Je tam teď v tomto moje standardní CD, který používám tady na tomhle CD přehrávači tady pro odzkušování. Je tam obyčejná hudba z YouTube knihovny, kde s ní neporušuju žádný autorský práva, čili kvalita hudby, žádný zázrak, ale můžu to nahrávat s touhletou hudbou tady na YouTube. Takže teď nám to běží nám tam třetí skladba. Načítá bleskově dopředu, dozadu. Můžeme zkusit zmáčknout repeat, jestli se něco robí, rozsvítí se, pauza, takže já k tomu v podstatě mám jediný to, že je zapotřebí pomoct tomu šuplíku, jinak zařízení vypadá v podstatě jako novýho, neuvěřitelný. Rok výroby, orientačně rok 1990. Orientačně rok 1990. Samozřejmě tohleto zařízení je určený především pro sběratele RFTček. Jo? Předpokládám, že si to řídí pouze někdo, kdo má vybavení zařízení od RFT a chce to do sbírky. Zařízení je samozřejmě určený k prodeji a najdete ho u mě na webu angelikaudio.cz, až to tam dám, pod mým pořadovým číslem 179 254, samozřejmě na stránce CD přehrávače. Tak já jsem vlastně na začátek videa jste viděli i zadní část zařízení, čili vyráběný v Japonsku. Opravdu nevím, která firma to pro RFT vyráběla, pokud to někdo víte, tak mi to napište do komentáře, budu rád. Takže díky za pozornost a přeju všem krásný den.